Hi guys. Sorry. English not, please. Language is Czech Republic. Tak, zdravím vás, lidíčky, a dneska si zahrajem Babel Tycoon. Ukážu vám nějaké věci. Ten, kdo to poprvé hraje, tak asi to pochopí. Tak jdeme na to. Tak. Když se vám objeví tady ta obrazovka, můžete dát buď load nebo close. Já dám teda teď close a já vám teď ukážu, jak si jako uložit hru. Nebo když máte hodně peněz, jak si uložit hru. Dáte load. Našel jsem vám něco, ale vy když dáte tohle, dáte save slot a pokud budete nějaký peníze, teď nevím, už to nepamatuju moc, ale teď pokud jste měli hodně peněz, tak buď od začátku, nebo se vám to úplně celý uloží. Musíte to vyzkoušet sami, třeba pokázejte jeden strom, vydělejte si ten kus, pak udělej tohle, jestli se to uloží, tak máš hru. No. Další věc je to, že když chceš nějakému hráčovi sebrat, tak to nejde. Teď třeba někdo to asi líbil a tady bylo dřevo a nechal ho tu. No. Když dáte ještě jedno menu. Má někdo málo peněz, máte hodně peněz, pak si za to dáte, jestli chcete, dáte send money. Tady si vyberete hráče. Já si teď vyberu třeba zombie. Napíšu 20. Hop. A tak jo. No, tak nic. Takže znova. No, zase znova. Škoda. No nic, jinak takhle si givuju, ale musím jednak i slot, co jsem ukazoval. Tady, pokud si chcete koupit auto a nemůžete ho najít, tak běžte tady a tady je. Když to tady kolik stojí, tak je to docela drahý. 400. No. Tady třeba teď vezmu si sekeru. Tady ta je základní, jo? Takže takhle si s ní pohrajete, dáte sem a dáte chat with friends. Koupíte, dáte, jestli na to máte 20, tady máte 20, tak pokud na to máte, tak dáte yes. Pokud nemáte, tak dáte no. Ale já na to mám, tak dám yes. Teď mi zbylo $8. To stojí jenom sem, dáme drop a dáme open box. Teď na to zmáčkneme a dáme pika basic hardhat. Nebo hardhat, jak se to říká. Vezmete to a už máte.
To už asi pochopíte při nějakému stromu, ale tady bude to do toho tlust. Dokud to nebude tady, tak se vám to neulomí. Pak třeba vezmu tady nějaký kus. Vezmu třeba tady ten kus. Tak. Dáte grab. On se to jako zmal. Posekal a přijdete s ním sem. No. Jo. A tady dáte drop. On vám tam zajede a prodá. A tady se vám přičetou peníze. Třeba teď mám 23. Vidíte. Takhle se vydělalo peníze. A to je asi v podstatě zatím pro dnešek všechno. Ještě když jste si chtěli zpátky loadnout, tak dáte jenom, máte třeba čas, když jste ho naposledy používali, tady dáte, nesmíte dávat over, tady prostě, tady tu, jo, dáte load slot. Ono se vám to načte, vrátí se to nakonec, tady dáte select core theme, prostě dáte přímo a tak a pak, když jste si ještě chtěli teda koupit ten pozemek, tak musíte mít přesně 100. Půjdete, tady mám železnou nekvalitu, Steel Exy. No. Ještě doporučuji, asi to koupíte, tak doporučuji vám prodat tu, jak to mám říct, tu dřevěnou obrazovku, nebo co to je, jo? Jenom dodáte normálně grab, donesete a prodáte. Jo, tady půjdete do tady obchodu vedle tady toho, kde se koupou ty různé věci. Sorry. Teď dáte chat with Ruben, dáte yes I do, yes I want to expand my land. Tak, tady si to můžete dělat zvětšit, ale my chceme koupit, takže pak si tady dáte různě pozemek a to je pro naše všechno. Takže tak. Ahoj.